Takže dneska jsem byla v Kauflandu a na doporučení jsem si koupila tady magnézium B6. Měli to za dobrou cenu. Já to mám proti únavě a vyčerpání. Tady mě paní lékárnice dala prostě silnější prášky. Bere se 1 až 2 a máte tam 50. Tak už si dneska nasadím. A koupila jsem si, protože jsem kupovala černý čaj kauflandský, tak jsem se dívala, měli tam tady ten zelený čaj s příchodní citronou, já už jsem měl a je výborný, tak si do termohrnku udělám na zítřek a budu to popít v práci. Ale vůbec nevím, poraďte mě, není tu napsané, kolik se může vypít tady těch čajů za den. Nikde jsem to prostě tam nenašla napsané. Tak jo, to by byly nákupy dneska. Ještě se mě líbí na tomto čajíčku, že je 25. A ještě se vám neukázala, jak oni to krásně balijou. Normálně do takových, jak kdyby pytlíků. Dneska si dělám jeden do práce, protože máme dneska úterý a mají se vypít 2 šálky denně, tak jeden vypiju v práci a druhý vypiju, až dojdu z práce. Tak co zvědavá, jestli mě to trošku pomůže. Takže já vás vítám u soboty. Máme dneska 9.9., máme magický datum. Dneska mě tady čeká trošičku něco poklidit. Ukážu vám, co jsem si udělala na snídani. Budu i žehlit a po obědě půjdeme se podívat na slavnosti vína. Sluníčko svítí, takže určitě tam bude hic, ale mám se tam sejít s rodinou, tak mě to vůbec nevadí. A jako naschvál se mi před 2 dněma tady udělal opar. No, zkusím to zakryt make-upem, ale bohužel no. Ale kdo by řekl, že v létě se mě udělá opar. Kdybyste měli nějaké tipy a triky na opar, co s tím, asi jsem měla v těle určitě zas nějaký zánět, tak budu ráda, když mě napíšete do komentářů, co je na to dobré. Tak zatím a já se potom ozvu. Takže tohle je moje snídaně. 2 celozrnné toasty s rajčátkem a černým čajem. Tady vám chci ukázat, že jsem si tady u nás v obchodě koupila celozrný toastový chleba. Nebo ne celozrný, ale vícezrný a je výborný. Sice u nás tady ve Napu stojí 31 korun, ale podívám se v Kauflandu v Penny, kde bude levnější a budu se ho kupovat. A je tmavý, je to tmavé pečivo, protože už mě to nebaví, furt je z bílé, tak jsem chtěla mít nějakou změnu a tady tahle změna byla k lepšímu. Je to opravdu výborné. Tady vidíte, že máte i recept. Nějaké restované žampiony. A tak koupím zas. Je to lepší prostě než bílé rohlíky a začnu si kupovat tmavé. Aby nezapomněla, tak ráno nesmějí chybět vitamíny. Toto už několik let používám vitamíny na vlasy a jsou výborné, to říkám furt dokola. A teďka jsem začala jíst tady do magnéziu B6. A uvidíme. Teď to beru pár dní, tak uvidíme. Dala mě doktorka to nejsilnější, tak uvidíme, jestli to bude mít nějaké účinky. Když ne, tak si zajdu k paní doktorce napsat na recept. Takže můj obídek, kynuté knedličky vytáhla z mražáku. Dneska jsem nevařila a jdu popapat. Vypadá to velice hezky. Thank you.
Takže já vás zdravím při neděli. Dneska vlastně si dělám oběd, ukážu vám co. Dělám si pečené kuře s rýžou a odpočívám, protože jsem měla dneska divokou noc a protože mě nebylo v noci moc dobře, tak jsou taková dneska pošoulaná. Včerejší slavnosti vína byly super, dneska to ještě pokračuje, tak mají dojet děti moje od ségry, tak bych je ještě odpoledne chviličku zašla, protože jsme včera akorát pročli dva kostely, Růžovou galerii, kde je z Hradiště, potom u Průmku naproti knihovny a ještě jsme neprošli právě muzeum, stánky jsme si prošli, všude to krásně hrálo, infocentru jsem si prošla, tak bych ještě chtěla dneska jako pokračovat. Tak já vám ukážu, co teda vařím. Takže dneska si peču kuřátko. Dala jsem tam trošičku máslíčka, protože já ten výpek vždycky si dávám do hrníčku a jak dělám zapekané těstoviny, anebo prostě přidávám to, nevylévám to. A vlastně k tomu dělám rýžu. Takže zopakujem si. Tady jsem dala trochu oleju, nakrájela jsem cibuličku a tady jsem dala trošilinku rýžu, protože to mám jenom na jednu porci. Tak mě tady tohle stačí. Kdo by nevěděla, kupu tady tuto Menu Gold rýže loupanou. A já kupuju rýže loupaná a já beru kulatou. Někdy beru podlouhlou, jak se podaří. Takže kdo je z Uherského Hradiště, tak ví, když jsou slavnosti vína, tak jsou otevřené aj na Mariánském náměstí, aj na druhém náměstí kostel, kde jsme byli v tom druhém, úplně nádherný, tak tam byly tedy mapky a právě tady máte vyznačené v České republice, jak kdyby, kde máte kostel a když to otočíte, tak tady prostě máte vypsané. Ve Zlínském kraji, právě kde jsou tady tyhle kostely. A je to zajímavé právě, tak jsem si to vzala, přečtu, protože u každého kostela je něco napsaného a je to super. Jelikož jsem ještě dneska měla chuť na polévku, tak mě tam zbyla kuřecí kost s prsou, tak jsem tam dala mrkvu, petržel, česnek, cibulu, bobkový list, nové koření, vodu, sůl, tak si dělám vývarek. A tady se mě dělá rýžička. Takže uvařeno, tady nudličky, tady polévka nakrájené masíčko a mrkvička v tom, tady upečené kuřecí stehínko a tady upečená rýžička. Tak jdu poobědvat, jestli právě obědváte, protože už je 12 hodin, tak vám přeji dobrou chuť. No. Ještě jeden přílet a jdeme, jo? Takže Hladíku, jestli můžeš, už jsme to asi zase přepísli, jako obvykle. My si sovičku rychle uvážeme a zkusíme vám udělat aspoň jeden přílet. Uvidíme, jestli se vůbec povede, protože...
Tak to jsou, řekněme, na jedné straně perfektně přizpůsobené tomu svému způsobu života, tak je to i o tom, že v podstatě ta sova, když nechce, tak moc nelítá. Jo, to znamená, že sovu psát na nějaký přílet bývá dost často velkým problémem. Tak, Ladíku, už mám odvázáno, ještě si spálenku přivážeme zase, zkusíme udělat jeden jediný přílet. Pokud ji na to ukecáme a když budeme hodně potichu, tak uslyšíme to nádherné ticho, které v tom bude. Takže já se vypnu, teda když přijdu na to kde, a aby jsme sovičku nerušili, no a jdeme na to. Hodně. Tady ta sovička. Tady ta sovička. Ona to musela. Výborně.